Oni nás neznají. Podle mě mají s námi malý zkušenosti. Oni nás vidějí jen sem tam, bo nás vidějí víckrát, ale nevědí, co asi v nás je, nebo... Jako kdyby se nás báli, jako ještě to od něj chytím, nebo něco takovýho. Prostě nebát se. Podle mě jsou celkem hodný. Já bych dokonce věřil tomu, že se nám snaží i pomoct. Že poslední dobou tady lítají hlavně kvůli tomu, že se tady hodně válčí a podobně. Já si myslím, že mají asi 4 nohy, 4 ruce a šišatou hlavu, velký oči. Mají jinou řeč, jinak se pohybují, lítají ve vzduchu. Já myslím, že jako ufoni se mají rádi mezi sebou, ale lidi asi ne. Určitě jsou a věřím, že jednou se dopracujeme na jejich úroveň, tak aby jsme jim rozuměli a aby se jako nebáli s námi komunikovat. I think animation is a very good technique for them to use. Because each child is making a character themselves, they can see the object that they've made coming to life. They can see how what they are contributing is part of something much bigger than they could contribute alone. And there is this wonderful feeling of, in this project there are 20 children, so there are 20 people involved, all concentrated, and we're all putting our energy into making one film together. Oni jsou taky neviditelní a myslím, že jsou lepší. Já myslím, že jsou na daleko větší úrovni a jako, že postižený prostě berou jako normální. Jako žádný rozdíl mezi tím nedělají. Když nás někdo potká, že si že kouká na nás, jako kdyby šla po silnici žirafa a nebo ufon, tak já si myslím, že ty ufoni aspoň ty lidi zajímají prostě, že prostě nějaký výzkum dělají, ale že my je jako, neříkám všichni, ale že my je prostě nezajímáme. What is important is that we're working together, everybody is contributing and everybody has got something to contribute. And that makes children valuable, they are valuable, but sometimes I don't think they realize their own value. Si od nás myslí jako, že to, že když nechodíme, jako že jsme hloupí, že nic nedokážeme. Přitom to není vůbec pravda. The UFO characters, you know, they don't look like normal people, so-called normal people. And it's quite nice that it's these people that look slightly odd, that maybe have a leg that moves in a different way to another person. Those are the people actually who rescue the so-called normal people from themselves. Pele, pojďte podívat. Co to je? Já nevím. It's quite a simple story that they've written. I mean, I'm quite surprised how moral it is, you know, about the UFOs coming from out of space and they come to the world and they don't find a beautiful world, they find a world at war.
rozhovor lidí. Making the story for the beginning of a film is one of the most difficult things to do, because you're trying to construct a storyline, including as many children's ideas as possible. Vesmírná galaxie, jak jsem někdo, jak jsem jako nějaký ten tady silita. Jak se stupuje k tomu městu, až pak přistává do města. It's a very moral story, and I was quite surprised that they wrote it. I asked the teachers about why the children chose the idea or thought about the idea of war, and they said that they watch a lot of television, and at the moment on television, of course, there is the war in what was Yugoslavia, and they are aware of refugees, and they feel very helpless. But I mean, it's their ideas, and I'm here really as a technician, in a way, to enable them to express those ideas and put them together. So it's not really for me, I think, to judge whether the story is good or bad. If you're making something, creating something yourself, it's coming from your own experiences. So whatever you do will reflect your own experience. I'm quite surprised that some of these children are here. I'm not a medical person, so I do not know medically all their different histories. But I know from the artwork they're doing that some of them have tremendous control. They're doing very small things. In other circumstances, they could achieve more and they could see more potential for themselves. And I think maybe not so much now at this age, but what happens when they're 18? I find it a bit depressing, really, when I see them here, when I feel that they could achieve much more. Proč bojujete? My chceme větší území. Pojď, zeptáme se ještě jinde. Mamka mě přihlásila jako do normální školy a ředitel byl proti. No a to bylo ještě jako před 89., takže se není co divit, že mě nevzali a jako důvod uvedli, že jako, že by se mě nevzali na triko, kdybych třeba upadl ze schodu a něco se mi stalo, nebo prostě, kdyby se mi něco stalo, že za mě nemůžou zodpovídat. Takže jsem tady. Já neříkám, že ty ústavy by neměly být, ale prostě by se měly nějak děti jako spojit dohromady. I zdraví, i postižení, aby jsme byli dohromady, aby jsme se prostě poznali navzájem. Já nechci chodit mezi zdravýma, ne. Už já jsem zvyklý mezi postiženýma a nechtěl bych se mezi zdravýma. No, když jsem ještě chodila, tak jsem měla doma kamarádky. Ty postupem času pak dospívaly a když jsem nastoupila do ústavu, tak na mě zapomněli. A teď vlastně doma radši nechodím ven, jedině s mamkou, protože kamarádky nejsou. Některý lidi, jako, když mě vidějí, tak se radši otočej, anebo prostě řeknu, ten je postižený a jako nehodlej se bavit. Jako kdyby vás brali nějaký jako kdybyste byla, jako kdybyste byli z jiného světa.
Někdy se na mě posmívají, někdy mě mlátěj, třeba jako. A házejí po mně klacky, jenom že já si jich nevšímám. Když se takhle postiženej s normálním člověkem vidí jenom za rok, tak jako pro toho postiženého i pro toho nepostiženého, to je strašný šok jako. Kdybych pak byl větší a chtěl bych chodit jako s nějakou holkou, tak ona by si pak řekla, já stejně moc nemůžu moc na diskotéky, ještě by se mi kluci posmívali. Ale co ona ví, jaké já jsem? A co ona ví, třeba jsem lepší než oni? Pojď domů, pojď domů, lidi nemají rozum. I think the process of making the film is as important as the product of the finished film. I think they see the UFOs as friendly characters or friendly people from another planet and feel that the UFOs are able to help them to try and sort out their own problems here. Ty děcka tady nemají takový zázemí jako doma, nemají skoro žádný koutek. Na pokoji jsou, já nevím, 3-4 a to když si ten člověk někde něco schová, tak nemůže, protože hnedka mu to najdou a to není takový. Já jsem tady pořád v ústavu. Já vůbec nejezdím domů. Aha, proč? Nevím. No, já jsem pořád v ústavu, protože máma teď po Vánocích mi slíbila, že pojedu doopravdy domů, jenže ona se zlomila nohu. No, tak nejedu domů, tak to bylo smutné. No. A předtím jsi byla kdy naposledy doma? Když mi bylo 8. A teď je ti kolik? Teď mi je 13. Hoří nám dům. Rodiče tu nejsou. Proč tak brečíte? My se bojíme. Když namalujete člověka, potom rozstříháte jednotlivé částky, třeba hlavu, ruce, ty nohy a pak to sešijete, aby se ty nožičky daly jako kejvat jako na stranu strany a pak když už je to tady jako na tom skle, tak potom už se jenom po malinkých částičkách se to pohybuje a dělá se jako když človíček dá, pohybuje nohama, rukama, hlavou, on to pak vypadá jako, že chodí. S živýma lidma to tak jde taky? Asi ne. Animate means to bring to life. Anima means soul, bring to life. And it means movement, which is really important for these children because quite a few of them have problems in moving. And but when I look at the animation, the movement is quite smooth. I think the children will be really excited and they should be proud of what they've been able to make. Je strašně důležitý, aby třeba i úplně zanikly tyhle ty ústavy a jako postižený děti by chodili normálně s těma zdravýma do normálních škol. I think that sometimes these children, because of their physical disabilities, they don't have much control over their lives. Even their lunch, for example, they just have to take really what
kind of put in front of them, and they can just be wheeled off, whether they want to be wheeled off or not. I think it's quite interesting in the children's film that the story shows that the children are not able to solve the problems themselves. They have to go and have to have help from outside, and the society that they're living within cannot solve its own problems. Podívat. Jú, tady je to divný. Pojď na průzkum. Pojď na průzkum. Boň, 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 boň. Boň, boň. Proč se zabijíte? To já nevím. Běžte se zeptat generála. Boň, boň, boň. Co chcete? Generále, proč bojujete? Chci větší území. Pojď domů, pojď domů. Lidi nemají rozum. Kurdi nám dům. Rodiče tu nejsou. Proč tak brečíte? My se bojíme. Pojďte s námi na naší planetu, tam není válka. Pojďte za mnou, děti. Pojďte za mnou. Prosím, pane šamane, na zemi je válka. Můžete nám pomoci? Poradím vám. Tady je kouzelná krabička. Nesmíte ji otevřít, dokud nebudete na zemi. Otevřeme ji. Zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Podívej, jsou z nich kameny. Třeba od první třídy, kdyby chodil někdo se zdravýma dětma, tak ty děti, co by se jim chodili do třídy, ty jako kdyby už byli dospělí, tak by se vůbec nebáli takhle komunikovat s těma dětma. A zůstalo to v nich a předávali by to dalším generacím, takže pak by jako celá ta společnost se postupně změnila v tu lepší společnost.